Takže pokračujeme v našem vlogu, co se týče zámku kapoty. Mám to celý teda už hotový, ale příběh je úplně něčem jiným. Celá chyba je tady v tomhle tomu. Tomu se říká neodborná montáž. Takže někdo to takhle nechal celou dobu a vlastně. Takže někdo to zkrátil půl centimetru, tím pádem to druhý lanko už nedokázalo zavírat. Zůstalo v otevřený polohu. Jelikož s tím autem potřebuji jezdit, tak jsem to zatím vyřešil takto, že jsem to zadělal, kde to bylo orezlý, ale podstatný je, že tady ten rozdělovač na každý lanko, no zámky jsem teda dal, vyčistil, nasadil jsem tam ty senzory. Tady už to mám teda tak, jak to má být, takže když to klapne tady nahoře a přivře to, tak to udělá to cvak, je to takhle hezky zabezpečený, tím pádem se tady ten senzor zavře a vy máte zavřenou kapotu. A pokud se vám to otevře tak jak mě, že to bylo nakrátko, tak vám to furt bude zpívat. Lépe řečeno, bude vám to, stlumí vám to rádio, bude to pípat. Nevím, jestli to neomezí výkon, to si nejsem zcela jistý, ale každopádně vám to bude dělat červenou barevnou hudbu na přístrojovce. Takže ono vevnitř je teflon, takže to lánko ono nezrezlo, ale tím, že se vyšoupalo časem a ještě vlastně bylo furt přepěté, tak se trošku aj natáhlo a bylo v takové poloze, že vlastně bylo pořád otevřené. Takže se to nedalo vyladit. Takže já jsem to předělal, ale hlavní teda ten kamen urazuje v tom, že tohle to je špatně nasazený, takže to zkrátili. Takže opravdu, pokud někdo s tím má problém, tak se koukněte prvně na tady to a vlastně vidíte, teď je to natáhlý a vlastně to funguje jak má. A přesně ten rozdíl je k tomu, že vám pak nepůjde jedna strana, už vám nebude zavírat. Ladil tady všelijak jsem se zkoušel, protože tím, že jsem neměl tohleto sundaný, tak jsem nemohl ten zámek sundat, že? A vlastně jsem to jenom ladil přesto. No a kdybych to věděl tady, že to je vlastně furt v permanentě otevřený, tak úplně jinak si k tomu postavíme. Každopádně máme to vyřešené. Tady nám nahodíme ten, dobrý, nahodíme ten senzor. Teď by nám to mělo ukazovat, když dáme zpátečku. Takže hadici objednáme novou. Musím někde sehnat, protože ono se tady takhle rozpadne časem. Takže pokud budete mít někdo problém s tou kapotou, tak zkuste se podívat na to lánko samotný. Lánka objednám nové, akorát když budu mít na to prostor, tak to udělám a zatím to funkční to